Dobré odpoledne, vážení přátelé. Máme tady zase pondělí a toto pondělí je výjimečné než předešlé pondělky. A to tím, že dnes od půlnoci jsme vstoupili do v podstatě všeobecné karantény. Platí zákaz vycházení, platí zákaz zbytečného ježdění. Podle pana premiéra Babiše se chodí jenom do práce a domů. Já jsem si dneska musel se Soniou Zikunovou sjet pro léky. Je to z jednoho prostého důvodu, protože jsme dostali už dříve recepty, e-recepty, tedy na mobil, a nechtěli jsme jít do lékárny, kde je velké lékárny, nakladně, kde jsou desítky, možná stovky lidí, tam se stojí fronty v současné době. A protože jsme v té skupině věkové velmi ohrožené, tak jsme chtěli jít do lekárny tady na vedlejší městisu, kde těch lidí je poměrně méně. A ona tam byla dovolená kuliarním prázdninám, takže jsme tam museli jít až dnes, tedy první den otevření po prázdninách. Takže jsme tam jeli. A musím říci, že zatímco jsem na videích viděl, jak se na to odstup od lidí v Praze, jak ty lidi na to kašlou, viděl jsem fotky před úřadem práce na Praze 4, kde to bylo namačkané na sebe, tak tady v lekárně se z toho z a z, toho, z, toho, z těch vesnic okolních, ti lidé chovali opravdu, ale skutečně odpovědně. V lékárně vždycky stál jeden člověk u pultu, že tam byla jedna prodavačka, a jeden z toho člověk u dveří. Ostatní jsme čekali v rozestupech od sebe eh, před tou lékárnou. A samozřejmě my se seňou jsme byli u sebe, protože jsme doma celý den. Tak, tam se mi to líbilo. Ale potom, když jsme jeli zpátky, jeli jsme kolem benzínové pumpy a tam byla fronta umyček, protože ti lidé využili, že bylo hezké počasí slunečné a jeli si tam mít auta. Co pak? Kdyby si tam měli umy, ty auta, zůstali sedět. Jenomže to ne. Tam stálo 4 pět řidičů, nějaká řidička v tom byla, u toho stolku takového popíjeli kafé a družně se s vesele bavili. A já si myslím, že to je přesně to, před čím vláda varovala. Pak jsem další věc, která byla, viděl jsem auta lidí tady z vesnic, které vozili na vozejkách různé věci někam kamkoliv. Jako kdyby ten zákaz toho zbytečného vycházení ven neexistoval. Oni ti lidé si opravdu neuvědomují, co to ten COVID-19, ten koronavirus, co to vlastně je. A teď tady se říká úmrtnost, smrtnost, neví lidi, co to znamená. Já bych to viděl asi tak, jak to napsal jeden virolog, já se na to chci podívat, eh, po mé momentiček, eh, kde, to, kde to, popisuje, kde to popisuje lékař tím, že si nesmíme měnit plést úmrtnost a smrtnost. Totiž úmrtnost se počítá se všech um, zemřelých v tom roku a smrtnost je v tom u, na tu určitou nemoc. A, a ten koronavirus, ten je mohutně, mohutně nebezpečný, nebezpečnější. E, takže já tady tak, napsal to biochemik Jan Konovaninka. Vážení já se já vám to řeknu, protože to považuji opravdu za velmi důležité i za důležitou informaci. Nebudu to číst celé, jenom přečtu jenom přečtu hm, ty nejzávaznější věci. Ten biochemik Jan Konvalinka píše, v tuto chvíli umírá v Číně, to bylo v době, kdy tam byl vrcholel, vrcholel ta, ta, ta nákaza, 50 krát více lidí na běžnou sezónní chřipku než na koronavirus. Musíme ovšem rozlišovat úmrtnost a smrtnost. Úmrtnost je procento zemřelých na danou nemoc ze všech lidí, kteří ten rok zemřou. Smrtnost je počet úmrtí na danou chorobu ze všech nakažených. Tedy jaké procento z nakažených třeba chřipkou zemře? U normální sezóní chřipky bývá smrtnost ani ne jedno promile, tedy zemře necelé promile ze všech nakažených. Úmrtnost potom jsou 2%, ale smrtnost je minimální, protože ta úmrtnost se počítá ze všech, ze všech úmrtí. U nás zemře ročně na chřipku odhadem asi 2000 lidí, přičemž celkově v České republice zemře velmi, velmi zhruba kolem 100 000 lidí ročně. U koronaviru je to naopak. Úmrtnost je maličká, to znamená ze všech úmrtí, které tam jsou. Na za to smrtnost je hrozivá. Více než dvouprocentní. Z těch 75 tisíc dosud nakažených, říkám, bylo to dříve psané, zabil koronavirus něco přes 2000 lidí, tedy přes 2 A pozor vážení, smrtnost na koronavir. Je tím pádem 20x vyšší než u normální chřipky. Takže ve statistikách celosvětové úmrtnosti je koronavirus zatím naštěstí v podstatě zanedbatelný, avšak smrtností se počítá na nejvyšší příčky statistik. Rozhodně říkám, že se o Wuhanském koronaviru mluví. A je dobře, píše biochemik, že se vyvíjí virostatika a že se do nich investuje. Takže vážení, to je, to je velký rozdíl. Tady, od, tady se hovoří především o tom, že daleko víc, a já jsem to už tady říkal i v pátek, Ivan Kratochvíl, kamarád, skvělý chlap, ale v tomhle s tím nesouhlasím, který říkal, že to je v podstatě slabší než chřipka. Tady ten biochemik jasně, jasně vysvětlil, jaký je tady rozdíl. Ano, letos od začátku roku 2020 do dneška 16. března zemřelo asi 56 lidí na obyčejnou chřipku, běžnou chřipku. Ale bylo nakaženo přes 160 tisíc lidí, podle statistik. To znamená, že smrtnost je velice malá kdežto u koronaviru ta smrtnost je mnohem větší a v, například v Itálii činí přes 40%. Stejně tak ve Španělsku. V Německu nevím, protože tam se informace tají. Tam se informace vůbec neposkytují. V Itálii to došlo tak dalece, že tam už rozhodují lékaři, jestli budou člověka na 60 let vůbec léčit nebo snažit se ho zachránit a nebo jestli ho nechají zemřít. Nechávají je zemřít. Protože se soustředují a mají malé kapacity, soustředují se na ty mladší. A jeden příklad, který jsem se dneska dočetl. 13. března, tedy před, před čtyřmi dny, se nakazil koronavirem záchranář, jezdící se záchranou službou. Včera, za tři dny, Zemřel. Byl infikován koronavirem, byl mu diagnostikován, čekal, než se na něj dostane místo v špeciálních odděleních nemocnic, protože na to nejsou nemocnice naprosto v Itálii připravené, jako nikde v Evropě a nikde na světě. A v noci na dnešek zemřel. Za tři dny. Takže z toho je vidět, že zlehčování koronaviru Mávání rukou není na místě, prosím pěkně. Není na místě, je to velmi nebezpečné. A já znova říkám: my tady doma tu karanténu dodržujeme velice, velice přísně. Nakupovat už druhý týden jezdíme jednou za týden, větší nákup, abychom měli čerstvé pečivo. Sonja peče domácí chleba. Teď bude zkoušet i, i říkala i nějaké housky, nebo já nevím co. Vůbec nechodíme zbytečně ven. Sonja má salon, kosmetický salon. Všechny objednané odřekla, protože se snažíme být zodpovědní, hlavně kvůli sami sobě. Všechny naše hosty, kteří, kteří dojížděli k nám do studia, protože Přenosy ze studia jsou za prvé, je to lepší konverzace, když sedíme vedle sebe a můžeme si, můžeme si koukat do očí. Za druhé, je to technicky lepší, ale všem našim hostům jsem oznamoval teď, že budeme dělat pořady čistě jenom po Skypeu, právě proto, abychom ochránili jebe, je i sebe. Takže my to nebereme na lehkou váhu a já bych radil všem, aby to nevrali na lehkou váhu. Na druhou stranu je zbytečné dělat, zbytečné dělat paniku. Já jsem byl svědkem toho, že se pohádala jeden takový mladší muž, odhadoval jsem ho asi na no, 35, 40, když mu prodavačky v nějakém tom supermarketu nechtěli přivést celou paletu mouky, kterou si chtěl odvíjet s nějakou dodávkou, no to je nesmysl. Takže žádná panika nemá, ne, ne, nemá se zkrátka vypuknout, Ty, že se mají chovat racionálně a rozumně. nic péně, měli bychom všichni brát tuto biologickou zbraň na pravou nebo na velkou váhu, abychom tomu dávali velký důraz a dodržovali všelijaké ty, ty nařízení. Na druhou stranu ještě musím říct, že naprosto souhlasím s opatřeními, které udělala vláda. Naprosto souhlasím s Andrejem Babišem, i když nejsem jeho volič, jsem spíš jeho odpůrce, ale naprosto s ním souhlasím, že se zdráhá vyhlásit výjimečný stav v republice, obchází to tím stavem nouze, protože podle platné legislativy, když se vyhlásí výjimečný stav, tak přebírá vládu nad republikou ministr vnitra. A pan Andrej Babiš zřejmě ví, kam by to dovedl pan Hamáček a proto se tomu brání. Dál se divím jedné věci a to je taky nutno říct. A to, že doporučují vláda, doporučuje, aby lidé nejezdili nikam zbytečně auty, ale nezakáže MHD. A tam přeci je to klasický nejnebezpečnější prostředek, nebo řekl bych místo, kde se může šířit veškerá nákaza, včetně koronaviru. Namísto toho, aby se upad už v Praze, pan Satan Hřib udělal opatření, oni udělali, už zrušili modré zóny, zaplať pámu za to, opatření, aby mohli Pražáci jezdit do práce auty, tak <kluz> mezi nesvyhlásili, že do metra se nesmí chodit bez roušky. Mě by zajímalo, jak to ty chudáci, pražáci, v tuto chvíli mají dělat, když my jsme se snažili získat roušky. Ptal jsem se v nemoc v, v lekárnách, na internetu. Zkrátka, roušky neseženete. Tak jak to ti lidé mají teďka dělat? A když jedu do práce tím metrem, nebo tramvají, nebo autobusem, zkrátka MHD, jsem podle toho, jak jsem se vyčetl, asi o 97% více ohrožený cestou do zaměstnání a zpátky, než když jedu autem. A když si zavřu v tom autě okýnka a použiju klimatizaci a nastavím si ji na určitou teplotu, tak tam jsem v podstatě v bezpečí, protože tam dýchám uh, jenom to, co vylučuju sám. A tak se mi zdá, že to opatření primátora Hřiba je trošku kontraproduktivní, protože ty lidé ty roušky prostě neseženou. A proto jsem četl dneska takovou radu zdravotníků, kteří říkali, že těch roušek je tak málo, že by bylo lepší, kdyby si lidé namočili, namočili do nějakého dezinfekčního roztoku které se může dejchat, e, nějaký kapesník, a vzali si aspoň přes pusu šátek, aby se tam uvázali šátkem, aby zkrátka nešířili eventuálně koronavirus ven a trochu se chránili. Takže to k tomu koronaviru bych řekl, ale každopádně je to velmi, velmi nebezpečné. A ještě jedna věc. Dneska jsem se bavil s bezpečnostním analytikem, Panem Janem Skalickým, mimochodem jsme se domluvili, že od příštího, od zítřka, od úterka za týden, protože na tento týden je to plné, tak že si uděláme pořad o ohrožení koronavirem. Tak ten mi sdělil, že on jako poradce vlády eh, už před 14, více jak 14 dny. Žádal o opatření, které se udělaly až teď. A je to pozdě. To je jedna věc. A druhá věc. Dnes mi to říkal: Opatření nebo informace o tom, kolik je nakažených koronavirem, ten který den, tak jsou fakticky. Šte se 14-denním spožděním až 3-nedělním spožděním, protože ten koronavirus Sičák jeden má ohromnou, ohromně dlouhou inkubační dobu, přičemž ti lidé jsou nakažení a, na, a jsou vaccino v podstatě. Naka, naka, nakazí další lidi. A jedna zajímavá věc. Včera večer po vysílání po 10. hodině jsem si koukal na, na informace z Dymu kde psali, že máme asi 294 nakažených. Dnes jsem šel vysílat, tak jsem se díval znova a žádné jiné číslo tam nebylo. Žádné jiné číslo se tam neobjevilo. Takže už budeme zřejmě na stejné vlně, jako je v v sousedním Německu, kde se to taky nezveřejňuje. Takže to by bylo tomu koronaviru. Potom dále Eh, děkuju našemu posluchači Ladislavovi. Já jsem tady hovořil v, s Ivanem Kratochvílem o tom, že tady u nás nevidím nevidím chemtrails, tak eh, tehdy jsem je neviděl, už tady lítali. A eh, pan posluchač Ladislav, ale další z vás mi posílali fotky a videa eh, o tom, jak u nich eh, nebo u, u těch posluchačů jak lítají chemtry a sypou to tady na nás. Takže zřejmě, jak bylo oblačno, tak jsem to neviděl. Tak ještě další, jenom další upozornění, které jsem se tedy mě na, na to posluchačka Jana upozorňovala. A to je, abychom si my řidiči dávali pozor na kruhákách. A já vám řeknu, že já osobně jsem se s tím už setkal. 90 řidičů, to je podle statistik autoškol a policie dopravní, jezdí po paměti. Přiznejte si, sami stejně jako jsem si to přiznal já, že tomu tak je. Já jsem zaplatil za ježdění od roku 1967 tak jsem zaplatil dvě pokuty. Od roku 1967 do dnešního dne jsem zaplatil dvě pokuty. Ta druhá pokuta byla asi před 12 lety a to, když jsem jel jednou trasou v jedn... velkém městě v Ústí nad Labem a byla tam 70, za tři hodiny jsem měl zpátky a mezi tím tam dali 50 a já jel po paměti a tu, tu 50 jsem ani neregistroval. No a stálo mi to 500 korun. I když to tam dali, říkám, asi před hodinou, než jsem jel. A hned tam ty měšťáci chytali. A tady, prosím vás, si musíme dávat pozor na kruhové objezd. Tady to přečtu, je vyhláška, která mění pravidla u kruhových přejezdů. V tichosti nikde se to hodně neprezentovalo, proto o tom hovořím. Každý, kdo je na kruhovém objezdu, říká, mám přednost. A takhle přemýšlí většina řidičů při výjíždění nebo jízdě po kruháku. Ovšem, v lednu, je to chyba, v lednu byla přijata novela vyhlášky vážení která přednosti na mnoha kruháčích mění, především na těch velkých, ne na těch malinkých místo křižovatek, ale na těch velkých. Na některých kruhových objezdech totiž podle této novely vyhlášky budou muset řidiči nově dávat přednost těm vozům, který na, té, na ty kruháky výjíždějí. A teď si řekneme, teď si řekneme, jak se to pozná. Automatická přednost na kruháku už neplatí dlouho. Tentokrát knáta, ta lednová vyhláška tato jenom specifikovala. Jinak ten zákon byl nařízen už v roce 2006, jenomže ale se to všude osazovalo značkami. Tak dneska v jedna většině těch značka, kruhových objezdů, před tím kruhovým objezdem je značka ten trojuhelník známý: dej přednost v jízdě na kruháku a po kruháku jsou značky hlavní silnice. Ovšem v lednu tohoto roku prosadili a velice v tichosti zákonodárci změnu. Značky přikazující dát přednost na vjezdu na kruhách už být nemusí. Co to znamená pro nás, pro řidiče? Zejména pro ty, kteří pojedou po tom kruhovém objezdu, tak si bude muset dávat pozor. Protože pro, pokud tam nebude ta značka před tím přejezdem, ten trojuhelník a napřená na kruháku hlavní silnice, tak tady bude platit pravidlo pravé ruky. A teďka se vás zeptám, všech posluchačů, co nás teď poslouchají, kdo z vás si ještě z autoškol na pravidlo pravé ruky pamatujeme? V podstatě málo kdo z nás, musíme si to přiznat, a je to vidět, když přijíždíte na, na, velká parkoviště, třeba tady v Praze na Zličíně, jak je metropole, tak já, když tady vozím o tam tuť naše hosty, tak tam dávám auto a tu jim naproti na stanici metra. A tam, no řeknu, 80% lidí neumí používat pravidlo pravé ruky a nepoužívá ho. Protože jestliže e, já jedu a má mě po, levé, po pravé ruce, tak by mi měl dát přednost. Neexistuje. Jedou pořád. Neznají to. A toto bude platit na kruhových objezdech. Jakmile tam nebude na předkruhovým objezdem trojuhelníková značka dej přednost a na okna kruháku hlavní silnice, tak mají podle pravidla pravé ruky ty přijíždějící přednost před těmi, kdo jedou na kruhácích. Znova říkám, že se to bude jednat, je, že se to bude jednat o ty velké kruhové objezdy, například tady Kulaťák na Dejvicích si myslím, a ne na těch malé, kde to je na křižovatkách, tam to nechají. Takže tahle ta vyhláška dělá z kruhových objezdů běžné křižovatky. Já si myslím osobně, že to je chyba. Nevím, proč je to vedlo k tomu, ale teď proč o tom hovořím. Existuje tady spousta ránků. Mezi námi, říkalo se tomu, taky tomu říká šmejdi. A ty šmejdi přišli na další vejdělečný podnik. Oni si za pár šupů skupují staré odlučené auta a stavili se z nich lovci pojistných událostí. Protože kdo jste měl někdy nějakou bouračku, tak víte, že si můžete nechat zaplatit opravu a nebo dostat peníze a to auto třeba zrušit, když je starší. A oni toho využívají. Oni si vytipují tyto kruháky, kde neplatí přednost na kruhovém objezdu, ale pravidlo pravé ruky, a jezdí tam a loví ty, kteří si to nebudou umět spočítat. Co to pro nás? kdyby jsme tohle takhle byli účastníky ty nehody znamená. No samozřejmě, všichni to známe, jakmile budete mít nehodu, tak se vám zvýší pojistné, zruší vám ten bonus za bezeškodní průběh. A tyhle ty lovci těch, těch kruhovů, těch, těch pojistných událostí, tohodle toho pravidla pravé ruky využívají a schválně to tam takhle nadspou, aby aby to musel zaplatit pojišťovna z vašeho pojištěné, teda povinného ručení. Takže pozor na to. Tak a teď ještě jednu věc. Dostali jsme na náš web, nebo jestli to bylo někam jinam, já nevím, já ty diskuze moc nečtu. Dostal jsem, dostali jsme takový dost ostrý mail, no ošklivý řeknu. A ten se týkal posledního pořadu nad do, komentované zprávy Soní Zikundové, kde hovořila o návrhu na změnu ústavy poslankyně Tereškovové. A já jsem to četl také a četl jsem v tom mainstreamu poslankyně Tereškovová. A protože znám, jak se píše Valentina Tereškovová se š, tak jsem logicky předpokládal, a nebylo tam napsáno, že to byla kosmonautka, tak jsem logicky předpokládal, že to nebyla Valentina, Valentina Těreškovová. Protože každý novinář by přece měl vědět pravopis, jak se to jméno píše. My starší si to pamatujeme, ti mladí by se to měli tí novináři naučit. A tak jsem v rádiu řekl, že to pravdě, že to nej, ne, že se nejedná o kosmonautku, protože ta už je velice stará, pak jsem se dozvěděl, když jsem to ověřoval, že je 80 let a pořád ještě funguje v té ruské dumě, teda v tom parlamentu. A že to opravdu byla Valentina Tědešková, první kosmonautka světa, kdo navrhl tu, tuto novelu. Ten novinář nevěděl, jak se to píše a uvedl mě v, tím, v tom omyl, protože v celém článku nebyla jedna jediná zmínka, O koho se jedná. A ten posluchač se mohl zbláznit. Ten se mohl zbláznit. Žádám tvrd... Vý... Počkejte, tam bylo výrazně nebo důrazně. Důrazně žádám omluvu Vanedině Tereškové a tak dále, a tak dále. To byla jedna věc. A druhá věc tam stejně důrazně, že se něco vyslovuje, co řekla Sonja jinak. Takže... Tomuto posluchači si nás poslouchá. Ano, byl to omyl, ale byl to omyl, protože ten novinář mainstreamu ani neuměl napsat jméno, správně jméno té první kosmonautky světa. Protože kdyby tam bylo napsáno Valentina Těrešková, správně, ale nebo kdyby tam bylo i to přesní jméno, tak si to nespletu. A taková. Novinářská, etická nebo nebo taková profesní zásada je, že se píše, nepíší se tituly, ale vždycky se píše jméno a příjmení. Vždycky se nepíše se jenom, mě se to taky, ty novináři to neznají, ale za to by nás vyhazovali dřív, kdybychom napsali eh, premiér Babiš, prezident Zeman. Vždycky podle této normy se psali křesní jména se psala. Tady ti novináři to vůbec nevědí a napsal tam jenom, že na návrh Těreškovové sežl. Takže tomuto posluchači se omlouvám, omlouvám se i všem ostatním. Opravdu to byla 80-letá Valentina Tereškovová, která navrhla e, návrh zákona ve prospěch Vladimíra Putina Dumně. Ale řeknu vám ještě jednu velmi důležitou, velmi důležitou zprávu. Po, nejenom po tomto rozhovoru nebo po tomto mailu, ale i před tím a dalšími, tak pořad komentované zprávy Soni Zikmundové končí. Protože Soniu to velmi vyčerpávalo. Velmi vyčerpávalo. A kvůli jejímu zdravotnímu stavu, protože ji vždycky vylítnul tlak, takže se mělo bavit, a ona taky, tak jsme se rozhodli ze zdravotních důvodů, zikundové pořad komentované zprávy zrušit. Na místo nich tam budou buď hosté, kteří budou mít chuť a čas v neděli večer o 8.00 do 10.00, tak jako tam byl teď už neděli Jiří Kopza, anebo tam budou pořady Studia Kalich Ivana Otavy. Takže to je velmi. Důležitá programová zpráva. Ten pořad byl poměrně oblíbený, nicméně zdravotní stav je přednější před oblíbeností pořadu. Tak to bylo asi k tomu, co jsem chtěl říct. Teď samozřejmě můžete telefonovat. Já už si tady dávám telefon, je zapnutý už telefon do studia číslem 731 720 756 a půjdu na vaše otázky a maily. A ještě jeden, jedna důležitá informace, kterou asi jistě všichni víte, kteří nás posloucháte. Tento pořad bude končit v 18.30, maximálně 35, protože od 19. hodin tady budu si povídat o tom všeobecném dění s docentem Martinem Konvičkou a mám tady už na něj taky nějaké dotazy. Tak to je jenom takové upozornění. Tak a teď se podíváme na první SMSky. Eee... Aha, tady mi kamin posílá sms abych se podíval na nějaký pořad. Tak to není dotaz. Tak jinak to doporučování, tady já mám plný maily těch pořadů, ale to bych nemohl dělat nic jiného. A navíc jsem měl dneska den blbec vážení, přátelé. já, jsem, já, se, já to na sebe prásknu. Asi jsem stával nějak zatkem napřed, nebo já nevím. Ráno jsem stával a bral jsem si ob normálně jsem si měl brát prášky na tlak. A já jsem teď nevěděl, jestli jsem si je vzal nebo nevzal. Tak když jsme přijeli do poledne z toho, z té lekárny, tak jsem si to vzal, ty prášky znova. No a já jsem potom, mě bylo tak mizerně, že jsem si musel jít lehnout. Jak mi bylo mizerně, jsem měl vůbec obavy, jestli se mi udělá líp do večera, abych to odvysílal. No jo, a jenomže, představte si, jak mám ty nedělní pořady, ty cykly, tak každý ten cyklus, když chci získat všechny možné dostupná data a jména a všechno tohleto, tak jeden ten 50-minutový pořad mi trvá tak 8 až 10 hodin práce. To znamená dva dny. Stejně tak mi trvá jeden díl, protože píšu průběžně betinku. Stejně tak dlouho trvá průběžně jeden díl betinky, protože tu musím se stylizovat a tak dále. A teď, jak jsem měl ten den blbec, tak jsem dokončoval po dvou a půl dnech práce další díl cyklu středověké křížové Řády. A teď jsem na něco blbě a mám to napsané, jak to pokračuju, tak to mám na flešce. A já jsem vám na něco klepnul a já jsem si dvou a půl denní práci totálně vymazal. Totálně vymazal. Nestává se mi to, ale říkám, byl to dneska den blbec. Tak, další je Dobrý večer, pane Kapale, jsem z Mohelnice. 23 obcí okolo je kvůli koronaviru odříznuto. Uničov, Litovel a tak dále. Ale teď lidi nerespektují vládní opatření. Stačila cesta z práce. Mám hrozný strach o své blízké, je to tady špatný, píše Radek. A jsme u toho, vážení přátelé. Ty obce, těch 23 obcí, je v podstatě odříznuto proto, že tam je enormní výskyt e, nakažení koronavirem. Tím pádem je tam enormní nebezpečí další a další nákazy. Už jsme si tady povídali o tom, jaká to, jaká to je smrtnost toho koronaviru. A ti lidé jsou zvyklí nerespektovat nařízení té vlády. A teďka si to rozebereme. Proč? Protože ta vláda díky milionu chvilek, díky působení České televize, pornoherci Jandovi, těm pseudo-umělcům, jako je Geislerová a tadyhle Hrušínské a podobný, které vystupují u milionů chvilek, tak ta vláda nemá důvěru. To znamená, že lidi kašlou na to, co nařizuje a dělají si najust, co chtějí. Radek má pravdu. Mnoho z těch lidí se bude divit, když se někde nedodržuje to, když se někde když se někde nakazí. A zase jsme u toho. Pokud by tady byla fungující Evropská unie, tak, jak by měla fungovat, pokud by tady byl fungující suverénní stát, tak, jak by měl fungovat, tak to odříznutí těch obcí smrtelně ohrožených nákazou koronavirem by se okamžitě zavřelo těmi. Betonovými jehlany, všechny příjezdové cesty a to i vedlejší polní lesní. Na určitých vybraných komunikacích by se tam nechali jenom průjezdy pro zásobování, ochranku, záchranku a tak dále, ale tam by měli 24 hodin denně po celou dobu té uzavírky hlídkovat policisti nebo vojáci, anebo kdyby stát fungoval i domobrana nebo vojáci v záloze. Takhle se to jenom vyhlásí, dají se tam cedule a nic. Tady je vidět funkčnost a nefunkčnost státu. A jinak, podívejme se, co, co. celá Evropa se zmítá pod, pod koronavirem. V Itálii to je tragické, v Itálii to má o, o mnoho procent horší průběh, než to mělo ve Wuhanu. protože tam, ta, tam to u těch úmrtí, tam opravdu ta smrtnost tam dosahuje přes 40 procent, to je něco šíleného. A co Evropská unie? Merklová cynicky řekla, nedělej opatření. Cynicky řekla. No tak to 70% Němců onemocní, to je 57 milionů lidí. A budou tady, budou tady tisíce umrtí. Podle té smrtnosti by tam byly miliony umrtí. Jím je to jedno. A co říká Uršula Lejnová? No ta řve, že se dost dovolují státy Evropské unie, zavírat hranice, protože to škodí obchodu a, vol, a, a po, zamezuje to šengenské dohody o volném průchodu. Tady aspoň vidíme, na co je Evropská unie. Teď se to jasně ukázalo. Je to naprosto neživatoschopný jenom vyděračský eh, orgán, který tam je zřízen za jedním jediným účelem zničit totálně Evropu nahradit bílou evropskou rasu tou rasou arabskou a černošskou, a to je její to je její vůbec příčina, proč to vzniklo a k čemu směřují. Takže já bych rád věřil tomu, co píší někteří naši hosté a skvělí lidé, že koronavirus může na pomoci k rozpadu zevnitř Evropské unie. Všechny státy, vážení, kteří, které mají koronavirus, tak to vidí. Tak to vidí. Španělé, Italové, Francouzi, Holanděni, my tady ve V4 nic, neprodě, nic neudělala. A Německo? Německo se opět ukázalo jako stát, který si myslí, že je rok 1943, kdy ovládal většinu Evropy. Český kraj si objednal a zaplatil z jiného státu zdravotnický materiál, jestli to byly roušky nebo testy, nevím, zdravotnický materiál. A protože v Hamburgu je jedno z největších překladišť kontejnerů přístavu, Další je třeba v Rotterdamu, ale to už je po silnici dál. No tak se to posílá přes Hamburg. A co udělali německí policisté? Samozřejmě na, na rozkaz ministra Mnitra. Nepustili na hranicí do České republiky Českou republikou, konkrétně s m, krajem, zaplacené zdravotnické materiály v tom kontejneru, protože existuje zákaz vyvážení z Německa z zdravotnického materiálu, protože to potřebují Němci sami. Ale tohle to není vyvážení z Německa. Německo je tranzit. Takže tady aspoň vidíme, co si o sobě Němci myslí. A kam směřuje Evropská unie? K nadvládě Německa, ke čtvrté říši. A neudělala to jenom České republice, prosím, pěkně. Udělala to Francii, udělala to Španělsku a udělala to Itálii. Zkrátka, všechno, co do Německa ze zdravotnického materiálu přijde, tak si Němci zaberou pro sebe. Co peklo jednou schvátí, už nikdy nenavrátí. To je čtvrtá říše Německo pod vedením novodobé Hitlerky Angely Merklové. Tak, podíváme se. Tady SMSky tady nejsou, takže se podíváme na. na tady bylo do, něco něco od našeho posluchače, kteří, který se ptal, a teda takhle tady, pár, náš posluchač Tomáš, tak vám skazuje a požádal mě, já to přeštu celé, vážení. Je to pro vás, pro všechny. Dobrý den. Zkusím napsat pro posluchače Svobodného rádia svůj postup, jak klikat na reklamy na stránkách Svobodného rádia. Snad vám tím ještě také něco e, přivydělám. Doufám. Používám v současnosti pět internetových prohlížečů. Každý totiž přiřazuje maninko jiné reklamy. Také záleží, co na internetu vyhledáváte. Když jsem něco hledal na polských stránkách, dostal jsem pak i nějakou reklamu jejich. Když knihy, tak pár dnů dostávám reklamy na knihkupectví. A teď dodám já z vlastní zkušenosti, už dva posluchači nám napsali, jak je možné, že se na našich stránkách objevují, objevují reklamy na pornofilmy a na porno jako takové. Tady to posluchač Tomáš jasně vyhledává, vysvětluje. Když si někdo přes naše stránky klikne na nějakou tu reklamu, třeba na to porno, no tak ten vyhledávací to pamatuje, že tam byl zájem. No a tak tam v rámci obchodní strategie, samozřejmě, zpět ty reklamy, které jsou vyhledávané. Takže to není pro všechny posluchače jenom porno, že by tam bylo. To je pro toho posluchače, který si tam přes naše stránky to porno vyhledával. Tady to jasně pan Tomáš píše, já to zopakuji. Když kliknu na knihy, tak pár dnů dostávám reklamy jenom na knihkupectví. Je to asi má poslední hra v mém životě a tříbí celkem paměť a předvídavost, protože obrázky se občas fikaně proměňují, ale obsah je pak stejný. Dávám tomu tak 1,5 hodinu denně s průměrem asi 150 reklam kliků. Eh, Rekord z počátku mého souboje s Googlem byl lehce přes 220 reklamkliků. Také bych rád upozornil posluchače na perfektní knihu Hrubý, to je asi autor v soumraku lidstva, je k sehnání v antikvariátech za pár deseti korun a hlavně druhý díl je geniální. Autor přesně předvídal, kam se bude lidstvo ubírat teda závorka, vysoká životní úroveň a lidé nebudou mít zájem o děti, nebudou chtít pracovat rukama. Jediná chybička, že nás nebude decimovat rasa žlutá, ale černá a nebude to trvat od napsání knihy tisíc let, ale jenom sto let. Autor se maličko netrefil. Staročeština mě dávala trochu zabrat, ale člověk si na to časem zvykne. Škoda, že nepůjde asi číst na rádiu, do sto let je ještě asi několik roků. Bylo to napsáno v roce 1927. 19, e, pro našeho posluchače Ladislava e, autorský zákon neplatí 100 roku, ale 70, myslím. E, nešlo by ve studiu používat místo mobilního telefonu VOIP telefon? Já nevím, co to je, pokud to váš poskytovatel internetu umožňuje. Já měl nejdřív kabel média, teď mám doma podá UPC. Takže my tohle to nemáme, prosím vás, vůbec my tady používáme e, wi a internet s e, duchem. To pískání, když se obhlásí k síti, je přece jen vysílání malinko duší. Ano, já o tom vím, ne, neumíme si s tím poradit, protože e, to je podle odborníků v kabelech. A e, ty kabely se navzájem interferují a protože těch kabelů od toho mixážního pultu a máme tady další zařízení pro vysílání, které ani byste ani nevěřili, že to, já to ani nevím pojmenovat, co to tady je, já vám to vypočítám. 1, 2, 3, 4, 5, 6 krabiček plus velké mixážní pult, takových těch elektronických krabiček, tak to všechno potřebujeme k vysílání. Každý to má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 až 6 až. Osm kabelů z každé té krabičky vede. A to se ty, ty kabely, i když jsou svázané, tak přece jenom jsou vedle sebe blízko. A zkrátka se to tady to pískání je. Takže je mi to líto, ale já to neumím. A tady s těmi telefoniány, já to uh, předám Martinovi Dukátovi, to je odborník, tak se na to zeptám. Tak, uh, Zdřív to pískalo v když jste položil telefon, tak na metr odberen, teď už to dělá telefon klidně i přes celý pokoj, ale zase málo často. Eh, tak eh, já to dávám co nejdál od všech ostatních, to samozřejmě, samozřejmě těch, ale eh, protože to je všechno nahňáňané na jednom pracovním stole, ten pracovní stůl je třímetrový a je totálně plný takže to nemůžu dát na druhou stranu, pokud je tak dlouhý kabel, ani nemám a taky bych na ten telefon neviděl. Takže jo, oni tady jsou potom odkazy na nějaké ty telefony. Podíváme se na to. Tak, podíváme se na, na další, na další e maily, co mi přišly. E tady, e No, tady se mi omlouvá jeden náš posluchač, protože si to spleta poslal to zřejmě na jiný rádio, podle jména. Tak eh, už jsem tady říkal o tom, jak eh, tady sypou. Pan eh, Ladislav mi poslal dokonce video, jak u nich tam zase jezdí, eh, jezdí ty, nebo ty létají ty letadla sipou a sipou a sipou. Tak tady mi poslala naše posluchačka Dagmar tisk, tisk, sněmovní tisk, o kterém jsme mluvili s panem, s panem Kobzou včera. Paní Dagmar, děkuju, ale já jsem ten tisk měl hned jak vyšel, protože mi Jirka Kobza volal, takže díky moc, ale já, to, já ten tisk mám k dispozici taky už i před tím pořadem ale nehovořím, nechtěl jsem o tom hovořit, nechával jsem, aby to vysvětoval sám autor, předkladatel toho návrhu zákona. Tak tady další, tady mě žádá náš host Pepa Skála, jestli bych nedával nějaké okénko z jeho názory. Musíme to Technicky zpracovat ty okýnka, protože ono to není žádná, žádná legrace, ale budu, budu chtít co nejdřív příští, příš, příští týden, uh, my zase pořád s panem Skálou, protože já si myslím, že to bude nutné. Děje se hodně věcí. Tak. A teď tady mám od naší posluchačky Jany krásný, krásný, a to musím přečíst. Protože poslouchejte. Tady se píše, představte si, že máme stroj času a posuneme se o více jak 30 let zpět do října roku 18, 1989. U pomníku maršála Koněva na Praze 6 se schází vedení komunistické strany Československa a její členové. A vidíme tam Pavla Teličku, člena KSČ, je to budoucí post, europoslanec a eurocokoliv. A vedle něj Petr Pavel, člen KSČ, přísahající nejen věrnost komunistické straně Československa, ale také věrnost Československé armádě a vojskům Varšavské smlouvy. Je to kádrová rezerva, budoucí generál a dnes zuživý antikomunista. A jdeme dále, kdo to tam je? Tomáš Zima, člen KSČ, budoucí rektor Univerzity Karlohy. Karlovi a stojí hned vedle Soudruha Mikuláše Beka, také člena KSČ. No a také budoucího rektora, jenomže tentokrát Masarykovy univerzity a dokonce senátora za ODS. A kdo to tam stojí, mladý? No Petr Dvořák, člen KSČ, budoucí ředitel dezinformační české televize, na kterou nesmí ani finanční úřad a hlavně Kon, nejvyšší kontrolní úřad tam nesmí. Absurdista. A máme tady Vladimíra Dlouhého, člena KSČ. Ten si odskočil ze studií na univerzitě v Lovany. No tam přece mohl studovat každý z Československa tedyjšího, že? Ale moc se nezdržel. Musel zase utíkat, přemýšlel o rozdílu mezi naftou a olejem. Soudruzi zatruchlí, zapomínají, zarecitují báseň u pomníku maršála Koněva, položí květy a slíbí věrnost sovětskému svazu navždy. A za rohem je pozoruje Štekina, člen KSČ a agent STB s klícím jménem Plavec, jistý Jaromír, budoucí agent ukrajinské SBU, europoslanec, bývalý a dnes antikomunista a rusoběc. A tak by se dalo dlouho pokračovat. A teď jsme zase zpátky v letošním roce a musíme si uvědomit, že titíž lidé dále řídí tento stát. A je jenom na nás, abychom je zvolili. Tak. Zase se vrátíme na SMSky. Tady mi píše Sonja, že že se tomu říká, že jsou to personalizované reklamy ušité na míru internetovým uživatelům. Jak jsem mluvil o tom, že se tam objevuje to, na co si klikáte nejčastěji. Takže když si budete klikat nejčastěji na, třeba na módu, tak se vám tam budou objevovat většina módních e, reklam. A když tam někdo kliká na porno, no tak se mu tam objevuje reklama na porno. <kly> Takže to jde zcela, prosím pěkně, zcela mimo vůli svobodného rádia. To my neovlivníme, protože to takhle má ten, ten internet zařízený. Tak, díky Soně. Tak a teď se podíváme. Dobré odpoledne, Vladimíre. Jen technickou, ohledně pravidla pavé ruky. Již delší dobu říkám s humorem, že pokud si chceš nechat opravit auto jeď na parkoviště u marketu. Tam sice jezdí auta opatrněji, ale bohužel většina národa zapomíná, že i tam toto pravidlo platí a nech se klidně ťuknout. Není to návod, mějte se tom. Já jsem o tom hovořil. Na těch velkých parkovištích, u těch velkých center, kde jsou různé uličky, tam je to dnes a denně. Já posledně, když jsem tam jel pro Lenku Procházkovou, tak to je svědek, že než jsme přijeli tím, on to, je tam, to je u toho na tom parkovišti u té metropole ve Zličíně, tam je to v podstatě slalom, jak vás to tam honí, abyste se dostali ven. Tak tam jsme jeli, většinou jsme jeli s z z předností podle pravidla pravé ruky a ze čtyř aut mi to pravidlo vědělo jedno. Ty tři auta, kdybych nezastavil, tak to do mě klidně bouchli, protože si to ani neuvědomili. Takže to je to tak. Parkoviště jsou názorný případ. Tak tady píše: Zajímá vás, Vladimíre, a všechny posluchači Svobodného rádia. Ano, také to tak vidím, že by mělo dojít k rozpadu EU. EU se příliš moc odkopala, kde se ukázala, co je vlastně záž. Přesně se to vyjádřil s pozdravem a přáním hezkého večera. vám pane Vladimíre, a všem posluchačům Svobodného rádia Přijedla už Budský a dodává, chemtrail se zde na Jižní Moravě dnes odpoledne také sypal. I tady, u Prahy, i tady. Tu fotku bych rád viděl, abych ji přeposlal. Jestli, jestli si na to vzpomenu, tak ji přepošlu. To není fotka, to je video od našeho posluchače tak další, telefon, další SMS. kam? Zdravím, novinka dne. Řecká TV ukazovala záběry, jak americká armáda pomáhala s prolomením zátras na řecko-tureckých hranicích. Už víte, proč američani jsou v Evropě? Aby chránili utečence, píše Petr z Norska. Petře, tak to je pro mě novinka. Já jsem viděl záběry, videozáběry z noční kamery, tedy s tím nočním viděním, jak ty obrněné, byly tam dvě obrněné vozidla, které prorážely ty zátrasy z toho plotu a čekali tam na ně ty, ale tam se hovořilo, aspoň to tam bylo takhle napsané, jako v tom podtextu v angličtině, že to jsou vozidla turecké armády o tom, že by tam byla americká vozidla, tak o tom jsem tam nikde nečetl. Ale jestli to tak je a jestli se to v Norsku takhle ukazuje, tak už se vůbec nedivím, že Norové jako jediný stát odvolali svou účast na tom velkém cvičení Defender 2020, které se mělo částečně konat i u jejich, jejich břehů. A to cvičení odvali z důsledku z důvodu koronaviru, náchazy koronaviru a šíření se koronaviru. Takže já jsem zvědavý, jestli, protože teď už se přivážejí, to cvičení se má konat od dubna, od polovicky dubna do polovicky května a už teď přivážejí americké nákladní vojenské lodi spoustu materiálu a lidí a já jsem strašně moc zvědavý, jak tady budou američané projíždět a budou mít roušky a jestli budou smět projíždět a nebo jestli se ta zákaz té dopravy v podstatě bude týkat k proto, aby měli volné dálnice. To nevím, ale každopádně to cvičení je svinstvo a nic než svinstvo a já jsem se musel smát, když eh, ta galérka, havlérka, kavárna řvala, jak protože co si toto Rusko dovoluje, že v době, kdy tady bude probíhat na jeho hranicích tohleto velké cvičení, takže on tam udělá cvičení, kde tam bude mít trojnásobný počet vojsk. To no tam samozřejmě s jedním rozdílem. Ruská federace si bude cvičit na svým území, když to ti američani na druhé straně světa. A to je ten rozdíl. Tak, je to opravdu je to opravdu na hlavu, ale jak jsem říkal, já doufám, a říkal jsem to už v pátek pořadu s Ivanem Kertochilem: Já doufám, že Donald Trump bude mít tu sílu a že za jeho prezidentování ta válka nevypukne. A proto bych si přál, aby byl zvolen i do druhého období. I když v tom druhém volebním období už bych si nebyl tak jistý. Víte, když ti američtí prezidenti, ale veno vůbec prezidenti všude na světě, v prvním volebním období se chovají tak, aby si nenaštvali voliče a aby je zvolili i do druhého volebního období. A v tom druhém volebním období už je jim to jedno. Stejně už být zvolenými nemohou, tak dělají to nepopulární, co v tom prvním volebním období udělat nesmějí. Podívejme se na Václava Klauze. Těsně před koncem svého druhého volebního období udělal a, nebo vyhlásil amnestii a pustil všechny své kamarádičky, kteří byli ve vězení kvůli privatizačním podvodům. Bylo to jasné jak facka. Jasné jak facka a mohl si tam to vodu vodňovat, jak chtěl. Bylo to jasné jak facka. No a podívejme se na Obamu. V prvním volebním období se choval jak štaš a ve druhém volebním období rozpoutal války celkem sedm. Ale sedm válek on. Samozřejmě Afganistán zdědil po Bušovi, ale pokračoval v tom, i když říkal, vemte si, co říkal v prvním volebním období. A před volbami, že Zruší kvantanámo. V prvním volebním období říká, že to není tak jednoduché, že se o to bude usilovat. A ve druhém volebním období už o tom zrušení kvantanáma na kubánském území, tak o tom nehovořil. Naopak jim zvýšil rozpočet a zvýšil tam počet těch vězňů. A co se děje na kvantanámu? Tam jsou vězněni lidé, které Američani pochytali všude možně po světě, a kteří tam. Jsou likvidováni bez soudu, bez obhajoby, bez publicity, zkrátka ty lidé zmizí z povrchu semského. A protože jich je tam moc a už se do toho kvantanáma nevejdou, tak Spojené státy hledaly hledali, e, své sledy, které by tito, tyto vězně hlídaly na své náklady ve svých zemích. E, oslovili i Českou republiku tady neuspěli, tak se domluvili s Polskem, protože Poláci jsou největší američtí podržtaškové v Evropě. Mnohem větší než západní státy. Právě proto, že jsou e, tisícileté tisíciletí nepřátelé Ruska. A pak se to prásklo, pak to, pak, to, pak to, prasklo, protože vždycky všechno praskne, no tak to američani zase museli odvíst někam jinam. Bůh kam, to nevím. Takže ano, teď se do konce letošního roku neobávám až tak, že by vypukla válka. Donald no, Trump bude chtít být zvolen a kdyby vypukla ta válka, no tak by zvolen být nemohl. I když tam by se potom zase najel výjimečný stav, to znamená, že by se nekonaly volby, tak jako to bylo za druhé světové války, když byl eh, Frank Delano Roosevelt celkem čtyřikrát, čtyři volební období, právě proto, že se tam udělala výjimka a v době válečného stavu platili zákony, tudíž ani volby. Tak nevím, ale doufám, že dodrží Donald Trump slovo. Není to váleční, je to kšeftman. Tak. Tady jsem dostal zase informaci o tom, jak si můžeme vyrobit domácí roušku. Je to, je to video, je to dost, to, takže to nebudu popisovat, protože to je protože to je dost podrobné a určitě si to najdete na internetu. Tak a teďka si řekneme, ještě než u další SMSky, si řekneme dů, důkazy toho, když se říká, že Evropská unie prakticky teď při koronaviru selhává ve všech měrech. Tak si e, přečteme něco, co e, mi teďka přišlo. Všimli jste si, že v souvislosti s epidemí koronaviru přestala Evropská unie prakticky existovat? <kly> <kly> Žádný krizový štáb, žádná koordinace na centrální úrovni, která by zabránila šíření koronaviru. Žádné metodické pokyny, žádné kvóty na zdravotnický materiál, tak, aby se dostalo na všechny. Žádné omezení pohybu osob. Zkrátka absolutně nic ze strany Evropské unie. Totální ticho. Evropská unie při koronaviru hraje mrtvého brouka. Každý stát kope sám za sebe. Hasí situaci s koronavirem poslem. Němci zadržují objednaný zdravotní materiál Slovensku, Švýcarsku, Itálii, Španělsku, nám s tím, že jde o nelegální vývoz. Já dodávám, přitom se jedná o tranzit. Žádná evropská solidarita. Ta zřejmě končí při kvótách na přirozdělování migrantů a vymáhání dalších příspěvků do rozpočtu v důsledku Brexitu. Ještě, že se von der Leyen stihla vyfotit s pošáhanou Grétou. Jinak se vlastně neděje vůbec nic, až na to, že se spojila česká pojišťovna s generali pojišťovnou. Tak vážení, to, to je to, co jsem hovořil o tom, že opravdu Evropská unie naprosto jako organizace selhala. A my vidíme, proč tady je nad, ze dvou důvodů. Odírání států a jejich korumpování formou dotací, což jsou v podstatě jenom poměrné části peněz vybraných od těch států, ale tím se korumpuje určité skupiny v těch státech ve všech. A za druhé, a to je hlavní důvod, zničení Evropy a jeho obyvatel, tedy bílé rasy. Nic jiného Evropská unie za úkol nemá. Tak to nedělá. A já jsem moc vědavý, jestli opravdu mají pravdu ti, kteří tvrdí, že koronavir je začátek rozpadu Evropské unie zevnitř. Já bych se vůbec nedivil, Eh, kdyby Italové... No takhle, kdyby tam byl u moci Mateo Salvini a nebyl odstaven tím pučem, tak eh, jsem přesvědčen, že ten by řval jak, jak Viktorka u splavu, co si to Němci dovolují, když jim tam nedají jako transitně eh, zdravotnický materiál. Ale to, co dělají Němci, tak nám jasně ukazuje, jak se na ostatní Evropu tyhle eh, ty Ibermensch nad lidé jak se, chov, jak se na to dívají? Oni se chovají jako opravdu, jako nad lidé vůči celé Evropě. A tohle by chtělo vládnout Evropě podobně, jako to chtěl Adolf Hitler. Já už se teď vůbec nerozpakuju Evropskou unii a především Německo označovat za stejné nebezpečí, jako bylo nacistické Německo. Nic jiného to není. Tak. Dobrý večer, tady se pane Kapele ukazuje, jak zbytečná EU je a bude nadále. Z... Tak já tady vemu telefon. Pepo, slyšíme se? Pepa Žižka? Řekněme, kde můžu začít mluvit. Teď, seš ve vysílání. Dobře. Hele, my vladím, já vážím posluchači, také nemám dotaz a pak, avšak připomínku k další vlastnosti koronaviru, která se ukazuje. Jmenuje se to reinfekce a nemluví se o tom. O co jde? Po prodělání chřipky se poměrně brzy vytváří imunita na aktuální kmeny a částečně na znaky příbuzných kmenů, který přijdou a tak. Ale koronavirus podle už vícerých případů takovou imunitu nevytváří. Alespoň ne v tak blízké době. Takže člověk takzvaně vyléčený může nákazu takzvaně chytit znovu. A dokonce, bohužel, je pak průběh ještě horší. Je mě slyšet? Ano, poslou, pozorně poslouchám. Je tě dobře slyšet? Ano. Je, je brzy na to, jak dlouho taková zranitelnost lidí, který to prodělali, bude trvat. Mm, mm, mm. Ale, ale je důvod k obavám, že zvládnutí první vlny nebude důvod oslavám. Pravděpodobně přijdou vlny další a opět e, říkám slovo reinfekce. Mm. Čili z hlediska imunity člověka je tu ještě dost neznámý. Nechci strašit, ale netroufám zmínit tímto další z aspektů této nové nákazy, kterou neznáme, a opakuje znovu slovo reinfekce. A už jenom hmm. na závěr, když bych neměl pravdu, ano, tak to já, toto jsem chtěl říct. Děkuji, děkuji, bylo to velice hmm. důležité. Vážení proslu, posluchači, Josef Žižka je lékař, takže a zkušení lékař s 45 letou praxí, takže ví, o čem hovoří. Pepo, děkujeme za mm. informace. A já ti musím tak. dávat za pravdu. Já jsem totiž nedávno četl, že ve, ve Wuhanu jsou tři případy, že se vyléčený člověk během krátké doby onemocnil znova, znovu, to je ta infekce, ale mnohem těžší průběh a zemřeli ti lidé. A tohle považuju teď za největší hrozbu, i kdybychom tuto vlnu překonali, co ano. je možné, ale toto je další velká hrozba. Přesně tak. tak. Asi... Hm? tak děkuji. Děkuji, mu, tři... Pepo, měj se hezky. Ahoj. Ahoj. Tak vážení přátelé, to je přesně ono, to je přesně ono, co se tady může dít. A věřte na to, jet, že Josef Žižka jako lékař, jenom musím říct že vzhledem k tomu, že má velkou návštěvnost v ordinacích a nemá možnost sehnat žádné roušky, nic, takže musel ordinaci zavřít, aby se ochránil sám sebe. A takových ordinací nebo lékařů je mnohem více. Já jsem to dneska četl na, na internetu, že zavírají praktickí lékaři. Protože se obávají své vlastní nákazy, a e, oni říkají, že ne, nikdo jim nedal roušky. A teďka se tomu zase na druhou stranu pod, na to podívám. E, ti lékaři jsou soukromí, oni dostávají peníze to jsou ty kapitační peníze. Pokud by těch roušek a těch respirátorů, nejenom roušky, ty jsou málo, ale respirátorů bylo na trhu dostatek, kdyby existovala civilní obrana, kdyby existovaly zásoby materiálu, zdravotního materiálu v rámci civilní obrany, nebo ochrany, dneska už se to nemenuje obrana, ale ochrana, tak ty soukromí lékaři by si to v podstatě nakoupili. Protože jsou soukromí podnikatele, ale oni nemají, kde si to nakoupit. Protože to zkrátka neexistuje. Nejsou ty roušky. Toto si myslím, že je selhání státu, protože jestliže ten koronavir vypukl prosinci a hned se o tom v Číně a hned se o tom psalo, tak stejně tak jako před lety SARS a ještě předtím MERS se rozšířil z Ázie do celého světa a nebyl tak agresivní, nebyl tak virulentní, tak se dalo předpokládat, a ti, ti epidemiologové a virologové to museli vědět, že není obrana před tím, aby se to nedostalo do Evropy. Mohlo se to dopředu to nakoupit. Nic se nedělo. Samozřejmě teď, například u Německa, vidíme, že když se to objednává, tak to Němci zadržejí pro sebe. Takže nezbývá nic jiného, než to objednávat a dovážet letecky. Tak, to se chtěl jenom k tomuto říct. Je to svinstvo. Tak teďka, teďka se vrátím k tomu, k té SMS-ce. Dobrý večer. Tady se, pane Kapale, ukazuje, jak zbytečná Evropská unie je a bude nadále. Zbyteční a neuvěřitelně přeplácení úředníci. Ty jejich neskutečné platy by spíše měli dostávat dnes ti zdravotníci, hasiči, policisté a všechny složky, které v současnosti bojují s COVID-19. Já bych dodal, vážení. A prodavačky u těch kas, ať u ty, kteří doplňují zboží. To jsou nejvíc ohrožení lidé. Policisté, zdravotníci, záchranáři, ti všichni mají od státu, že jsou to státní složky, tak od státu mají ty roušky, respirátory, zdravotnické potřeby. Ale ty prodavačky jsou zaměstnankyně nadnárodních korporací a ty na ně kašlou. Takže proto já říkám, že dneska jsou nejvíce ohroženou skupinou lidí prodavačky ve všech obchodech s potravinami, které jsou jediné otevřené, a v lékárnách. Pokud to lékárna, ale ta je taky soukromá a tam jako soukromé firmy na to taky kašlali. A já jsem byl nejvíce zaražen tím, co říkal Šmucler, doktor Šmucler, jak si stěžoval, že mu stát nedodává ty ochrané, ochrané pomůcky proti koronaviru. Ježíši Kriste, jste soukromí, pane doktore. To je to jako kdyby uh, e, žádal na státu, aby mu pořídil vercajk. A on si mohl soukromně podnikat potom. Ne, ne, stát. Vy, pane doktore Šmuslere, vy jste to zanedbali. A já si pamatuju, když jsem byl u zubaře, je to asi dva roky, tak už tehdy mě paní doktorka ošetřovala s rouškou přes obličej. Už tehdy. Takže vy, jako zubař, byste jich měl mít dostatek. Tak a v té sms eee, Tam jsou utopené zdroje, dnes tak potřebné. A ty zbytečné a drahé přejezdy Strasburg-Brusel, podle jednoho krásného výrazu, se věka ti zhloupělci v EU ničemu dobrému ještě nepomohli. Přeji dobré zdraví a hezký zbytek Večera píše Marian K. ze Severní Moravy. E, ano, je to neuvěřitelné, ty přejezdy ze Strasburku do Bruselu, i když podle našich europoslanců za SPD, tak většinou zasedají ve Strasburku. Většinou zasedají ve Strasburku. Tak... E, Teď mi někdo volal, já jsem to chtěl jenom dopovědět, tak zavolejte znova a já vás vemu. A mezi tím, abych tady nemlčel, tak mu další SMS. -ku. E, dobrý den, pane Kapal. Vím, že seznam by byl dlouhý, co se týče bývalých reformních komunistů, ale myslím, že by nemělo chybět jméno rádoby generála Koudelky z BIS. Pamatuju si ho z vojenského cvičení záloh. Mladý komunista, ambiciozní a horlivý. Máte pravdu, pan Koudelka by tam neměl chybět, ale jak říkám, ten e mail říkal, že by se dalo pokračovat dlouho, vyjmenoval jenom některé, ale byl to pravdivý. Takže telefonát. Dobrý večer. Hovor ukončen. Tak jenom musím říct, že když je mu telefonát, tak musím dokončit myšlenku, musím dokončit větu. Tak to většinou bývá, tak prosím, abyste vydrželi. Tak to psal Jirka z Karlových varů o tom, že těch, že těch komunistů, co vláno, by tam bylo víc. Tak, teď ten, ten telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapala, Jirka z Chtěla bych se vás zeptat, jestli náhodou nemáte další informace k jedné věci. Dočetla jsem se, na, že nějaká soukromá podatoř, nejsem že ta její vedoucí paní doktorka vynalezla nějaký ten test na zjišťování toho koronaviru. neřekl, koronaviru. koronu, a že to je, že by to poskytli prostě zdarma a všechno měli tam i žádosti už i od nějakých lidí, ale nedostali, k tomu od hygieny, povolení, nevíte o tom něco? To, to takhle bylo, když ty testy vlastně docházejí, jsem teď viděla na. Já vám k tomu něco říct, řeknu. Víte, kdo je to pan Janoušek? To je ten, co srazil tu Větnamku a jak se snaží dostat ten lobbyista z toho vězení a tak dále. Vím, vím, ano. Tak ano. on tuto laboratoř zařídil a financoval. A proto potom po tom odsouzení, po té havárii, už jako ta laboratoř se financuje sama. Ale veškeré vybavení, financoval tento pan lobista Janoušek. A právě proto ta paní doktorka Sonja, a nevím, jak se nedál, dál, nemá šanci proniknout na náš zdravotní trh, ale už si kontaktovali spojené státy, které by od nich ty testy brali. Takže tady vidíme, že se vůbec nejedná o zdraví lidí, o ochranu českých lidí, ale jedná se o osobní vazby a politiku. Bohužel. Tak tady něco teda ale hodně špatně. Je to špatně, ano. Máte pravdu. To je velice špatný. To je škoda, protože tady by mohla být opravdu taková pomoc, že by nemuseli ty lidi ztrát takový ty strašný fronty, že to se čítá nebo vidíte, tak to jsou do fronty a to testování a není to jednoduchý se vůbec někam dovolat. Ano. všechny linky jsou přetížený. A já jsem si já zkoušela 112, a vůbec jsem neměla šanci se dovolat, tam vůbec prostě tady nevyzvání úplně mrtvý telefon. A ty linky vůbec nic, co oni uvádí z televizi, tak tam jsem se nedovolala taky. Já jsem slyšel nahrávku telefonátu jednoho člověka, který se snažil se objednat na testy. Bylo to ano. něco hrozného, a nakonec se opravdu se nějakým, nějakým způsobem někam protlačil a je pozitivní. Jo, je to, ano, je tohle to, já vím o tom. Nehledě na to, že ty telefonní společnosti hlásí, že jsou přetížené a konkrétně Vodafone skolaboval. A já jsem, to jo, zjišť, ano. já jsem to zjišťoval i tady u T-Mobile, co máme, že jsem volal některým lidem kvůli vysílání a měl jsem velice špatný zvuk. Bylo to špatně ano, slyšet. Ano, máte pravdu. Já jsem taky s T-Mobilem včera měla problém. Takže mhm. to, to kolabuje, ano. A ještě bych se chtěla zeptat na jednu věc, teď volal pan doktor Žižka o té reinfekci. Ano. Chtěla bych se zeptat, teď jsou už na spadnutí nějaký ty očkování, že dokonce nejlepší ten nějaký lék, že by byl ten, co funguje na tu ebolu. Slyšela jsem v televizi nějakého mladého, nevím, biochemika, říkal, že ten tam nemá být žádný vedlejší účinky, že by se mohl klidně nasadit, ale že tam v tom jakoby hodně má ta byrokracie, ty různé testy a tak dále. Ale chtěla jsem se zeptat, jak jste mluvil o té reinfekci. Myslíte si, že by v tom případě nepomohlo opravdu očkování těch lidí, aby se to teda znova už by takhle v tom horším stádiu nemohlo projevit? Já si myslím, že by to pomohlo. A tam chybí, tam u toho léku chybí, eh, oni tomu říkají, vyzkoušení na lidech. Jo? Já to neří, a oni Aha. na to mají speciální výraz, já to řeknu lidově. Ale to, to, se zkouší na nemocných lidech, kteří podepíšou revers, že podstupují riziko nějaké. Já jsem přesvědčen o tom, že při té reinfekci by všichni ti lidé, kterým hrozí smrt, takže by to podepsali a mohli by ty klinické zkoušky dělat na nich. Máte pravdu, mělo by se to maximálně urychlit, jenomže ten byrokratický šotek řádí a řádit bude. A na no. lidech jim vůbec nezáleží. To je jako pokus, hokus. ano. No. ano. Ale já si myslím, že nikdo se o tom takhle vyjadřoval, jako, že by ta situace opravdu vedla k tomu, že by byly už ty případy, tak jakoby, jak to mám říct, dohnaný až na okraj, takže by prostě vlastně už tam bylo hop nebo trop, že jo? Takže by se tady ten lék prostě ty léky zkusil, no na těch léků několik to se vyvíjí, že jo? No ano, teď si vám že... jenom jestli si pamatujete na pokusy doktora Fortry na lety s podvazováním rakovinových těch novotvarů, tak tam se mu hlásili lidé, s tím onemocněním, kteří už byli v podstatě smířeni s tím, že odejdou, protože jim selhala tradiční léčba a on si stěžoval, že tam mu dali opravdu nevylečitelné případy a přesto se mu podařilo tři z deseti takových pacientů zachránit. Ale ti lidé, proto o tom hovořím, museli podepsat revers, že souhlasí s tím, a jsou si vědomi toho, že, mo, že jsou součástí výzkumu a že mohou při tom výzkumu zemřít. Ale těm lidem už no. nic jiného nezbývalo. A tady, tady by to bylo přesně to samé. Máte pravdu, paní uh -huh. Šárko, já bych uh -huh. to taky tak viděl. Dobře, dobře, tak já už to budu zdržovat, pane Kapale. děkuji za vysvětlení z toho laboratoří, ale je to teda opravdu způsob, že tam jsou jiný zájmy, ano, než bohužel. to, jak to říká zdraví lidi. Ne, mě teda štve. ano, bohužel. Tak jo, mějte se skvěle. No. Tak já ho nevemu. Další je SMS Nevím, ne, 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 všechny. Dobrý pane Kapale. Dnes jste pali, dali si záležet. Chci se zeptat, to není nikdo, kdo tomu může zabránit. Strašně moc děkuji za vaši práci, moc si vás vážím. Vlasta Janečková. Eh. Víte, on o tom hovořil už prezident Miloš Zeman, že by se aspoň mělo omezit to sypání, ale já se domnívám, že v tom jsou zapleteni tak vysoký hráči, že na ně ani česká vláda, český prezident nedosáhne. Takže je to svinstvo a já se toho taky bojím, toho, toho, těch chemtrails. Tak Další je SMS. -ka. Dobrý den, pane Kapal. Minulý týden jste hovořil o tom, že podle statistik se 40 Čechů orientuje v mediálním světě na alternativu. Z jakého konkrétního zdroje jste citovala? Kde se tyto statistiky dají najít? Děkuji, Vladimír Kostka Praha. Asociace nezávislých médií. Jasná, stušná odpověď. E, další. E, dobrý den, zeptejte se, prosím, až na doktor Žižka, jaký má názor na očkování obecně? Díky, Renata. Já vám to můžu říct? My se s Pepou o tom bavili. on, je, on je příznivcem očkování, ale odpůrcem hexavakcín. On tvrdí, že to jednotlivé očkování ze kvalitních očkovacích látek, jako se to dělalo v minulém režimu, nemělo vedlejší účinky. Taky to mělo jiné nosiče, nebyl tam hliník, nanohlíník a tak dále. A takže to, ty hexavakcíny, a to časné očkování, tak to se mu taky nelíbí, ale jinak tvrdí, že díky tomu očkování se vymítili, vymítili určité nemoce tady u nás v republice, které se sem migrací, a teď nemyslím jenom tou nelegální migrací, ale i tou oficiální, tedy z, třeba z Ukrajiny, zase navrácí. Takže lékař Josef Žižka je tak na půl cesty. Tak je tady ještě píše Ložbucký, ještě jednou dobrý večer. Koronavirus nám ukazuje, že se začínají lidem otevírat oči a na věci, které se dějí kolem nás, se začínají dívat jinak než před tím koronavirem. Já doufám, že to otevře oči mnohem a mnohem více lidí, protože eh, se ukazuje, že ta skutečnost je trochu jiná, než jaká se jim tam tvrdila. Tak. Dobrý večer, pane Kapale, tak jsem se pustila do šití roušek pro kolegy v práci. Nejsem paranoidní, ale jako bývalá krajčová mám dost materiálu, tak proč ne? Přeji všem švadlenkám a tím kde práce od ruky. Eh, takže chybí tady Monika. <tose> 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 tak to vám přeji, paní Švadlenko, ať se vám opravdu práce daří, protože to je velice, ale velice záslužná činnost oni ti normální roušky, sice podle lékařů a virologů, nezabraňují nákaze toho jednotlivce, kdo ji má, ale ten, kdo je už je nakažený, tak ta rouška zabraňuje, aby nenakazali další. A to je důležité. Tak 30-denní karanténa, pohřby zakázané, kde nás všechny ty neboštíky chtějí skladovat, mají tak velké mrazáky, tak taky zase to nebylo podepsané. Eh, podívejte se na případu eh, Evy Pilarové. Já, my jsme tady o v rádiu, teda osobně já jsem o ní nehovořil. Eva, na rozdíl od Karla Gota, Eva Pilarová nepatřila k mým oblíbeným zpěvačkám ani lidem. Já jsem ji znal a eh, no, nepatřila k ním. Nicméně ona byla spopelněná, nebo bude to teď někdy, bude spopelněna bez obřadu právě kvůli koronaviru a bude e, uložená do, té, do toho urnového háje, kam patří. Takže takhle to s náma budou, ty mrazáky dělat se nebudou, ty krematory a ty pojedou a pojedou asi na 200%. Tak další. Dobrý večer. Dnes na Twitteru u SUK se říká, že jedno stanovisko bude kladné. E, Jarda z východních Čech, ale nevím, kde jeho stanovisko, k čemu, nevím, nevím, k tomu další otázku. K tomu očkování, pane kapole, malé obci Sloupnice je domov důchodců. Potom, tom, co všechny naočkovali proti chřipce, jich asi deset umřelo a vedení do toho domova důchodců to tutlá. S pozdravem, Marek od Pardubic. Pane Marku, já jsem zásadním odpůrcem očkování proti chřipce. Stejně tak doktor Jozef Žižka, právě protože mám velmi mnoho známých mezi lékaři a vím, že se vždycky očkuje na kmen chřipky, který proběhl. Z toho kmene oni získávají ty látky. Ale ta příští chřipka, ta je jiný kmen, ona mutuje. Takže lidé, kteří se naivně nechávají očkovat proti chřipce, se očkují proti chřipce, která už byla, ale znechrání je to proti chřipce, která teprve přijde. A i v rodině se mi stalo, že ti lidé, kteří se nechali, nebo ten příbuzný, který se nechal očkovat, tak dostal tak, takovou chřipku, i když nebyla epidemie, Takovou chřipku, že jsme mysleli, že to ani nepřežije. Takže já jsem zásadní odpůrce očkování proti chřipce. Je to humbuk a je to jenom na vydělávání peněz pro, pro farmaceutické firmy a i pro doktory. Tak, vážení přátelé, já se s vámi pro dnešek s pořadem nad dopisy posluchačů musím rozloučit protože od 19. hodin, jak jsem řekl, bude pořád takže já teď musím předat písni pro vysílání, vysílání do studia Kladná a on mi ho zase předá v těch 19 hodin. Takže zatím se loučím a budu se těšit na slyšenou s doktorem Konvičkou od těch 19 hodin.